Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u takového rychlého reakčního videa, protože Brunclíkovi se stala nemilá příhoda. Je to jako natočený z před chvilkou, takže jenom takový rychlý informativně reakční video. Je to těžký bulvár, no ale tak to se od reakčního kanálu trochu očekává, že ano. Pojďme se na to v rychlosti kouknout. Zcela zjevně jsme Brunclajzovi upadli. Jasně. Super. Ukáž. Pokračování toho předchozího klipu. Jakýže parádní telefon. A už je v kapse. Okej. Telefon fuč, batoh taky. Skvělý. Paráda. Takže teď je stream z kapsy toho člověka, co Brunclu okrad? Ano, škoda, že se nenatočil. Další, co se povedlo klipnout, OK. Tak se podíváme i na to. A jak je to teď? Já tomu nerozumím. Tak, jasně. Moment. Nevadí. Týpečkovi něco nevadí. Asi, že zas bude sedět. OK. Ukaž nám ten svůj krásný zlodějský ksicht, kámo. Pojď, tyjo, nečekáme na nic jinýho. No, vypadl signál, pracuji na nápravě. Obávám se, Brunclajz, že to asi nějakou chvíli potrvá, hele. No. Tyjo. Já mám... Trošičku, Baxi, nejspíš jo, no, těžko říct. No. No, přesně jak píše Hedžok, jako ksicht tam není vidět, no. Těžko říct. Nějaká zlodějská v každém případě. Tyjo, jako, já mám takových otázek a žádnou odpověď. Jo, jako prostě...
proč tenhle ten člověk nemá opatrovníka, jo, jako, proč není omezen na způsobilosti k právním úkonům? No to jsem vlastně položil jednu a tu samou otázku, jo, jako, proč jsou lidi takovýhle k***y neskutečný? Proč mu lidi posílají na streamu donaty, jo, jako... A tohle není jako úplně řečnická otázka, ty předchozí víceméně byly, jo, jako tohle, to by mě jako naprosto věcně a reálně zajímalo, jo, jako proč lidi tomu Brunclíkovi posílají donaty? Aby se měl o co nechat okrást? Jo? Nebo aby měl co ztratit v lepším případě? A jaký je narrativ tady tohodle toho příběhu? Jako prostě Brunclajs byl nejspíš feťák inflace na další matro. Velmi pravděpodobně, ano, velmi pravděpodobně. No. Svůj OSVČ účet v bance, kde má minus 43 tisíc. No. Nádhera. To je prostě skvělý tohleto. Ne, že bych na tom byl líp, já jsem na tom podstatně hůř, ale jako stejně. Jako mě to netěší, tato jeho situace. A jaký je narrativ tady tohodle toho příběhu? Jo, jako to prostě, já nevím, jo, jako to Brunclajs byl prostě jako na... Nebo jak si, co se odehrálo? Říkám, jako víte někdo, jaký je prostě jako narrativ tady tohodle toho? Jo, jako to prostě Brunclík byl na... Nebo jako jenom byl jako prostě utahanej v anime baru. Jo. Drinky v anime baru z Denny Petr. Jasně, ano, goul na troubu vybrán, objednáno v Alze. No jo, no. Dobře, že budeš mít troubu, tyjo. Vypadá to? Kdyby ho aspoň napadli, tak to byl na stream banger jak svině. Tohle to jako je plochá historka okresního formátu. Ne, jako bazinga samozřejmě. No, dobrý. OK. Takže na Brunclajs se nechal okrást. Ne poprvé, ne naposled. Tak jo. Jo, jak tady píšou ty lidi v chatu. Může si za to sám, nemá usínat, nemá být hloupej. Jako jo, no, je to docela drsábna to takhle říct na plnou pecku, ale jako je to tak, no. Protože je závistivý člověk, tady někdo píše v Brunclíkově chatu. Jako ano, jo, prostě... Co si budeme, Brunclík jako prostě není dobrý člověk. Jo, jako to je prostě takový jeden ze streamerů, které jako docela upřímně nesnáším. Jo, ale nevidím jako úplně důvod to tady do tohohle toho tahat. Ano, jak tady píše Braba, jo, prostě Trůno měl vzít Bolta, jestli byl ožralej. Nic, dobrý, OK, končím se čtením Brunclíkova chatu, jo, jako protože to by bylo nadlouho, jo, takže to byla taková drobná aktualitka. Děkuju za pozornost, poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, koukněte na super díky na tomhle kanále, případně na členství a zatím ahoj.
daddy, I get out there, I be on the track, yo.